A vítáme vás při sledování letošní světové premiéry šampionátu freestyle motocrossu. Právě jsme v Kaunasu v Litvě. Že nevíte, kde to je? Koukněte se třeba na Google. Je tu ještě jedna letošní světová premiéra. Je to účast jednoho z nejlepších jezdců světa freestyle motocrossu, Dannyho Torrese. Danny Torres je několikanásobný vítěz všeho, co se v FMX světě jelo, ale hlavně je to vítěz Red Bull X-Fighter z roku 2011. To je Danny Torres. Jak je, kámo? Největší výzva pro tebe asi bude přesun z velkých otevřených prostor do menších hal uzavřených, kde se jedou všechny závody série Night of the Jumps. Co na tom je nejtěžší? Předtím jsem jezdil na těch velkých věcech venku. Máme tam rozdílné rampy. Všechny jsou z hlíny a délka je nějakých 35 metrů. Ale já preferuji indoorové ježdění. Právě takové, jaké je tady. Takže pro tebe nic nového? Ne, je to pořád stejné. Jako když jsem s freestyle motocrossem začínal. Okay. Proč jsi rozhodl bojovat o titul mistra světa? Protože jsem nikdy Night of the Jump sérii nejezdil. Chci soutěžit se všemi těmi jezdci, kteří jsou tady, jako Remy Bizoár, Libor Podmol nebo Michael Mellero. Takže je všechny porazit, to je tvůj cíl. Ano, to je jasný, proto jsem zde, chtěl bych je porazit. Ty jsi vítěz Red Bull X-Fighter z roku 2011, ale tohle je světový šampionát. Proč ses rozhodl pokoušet se vybojovat i tuhle korunu mistra světa? Ano, to je pravda. X-Fighters v roce 2011 jsem vyhrál, ale tohle je světový šampionát a já ho chci také vyhrát. Jasně, bude to těžké, ale já se o to pokusím. Když se bavíme o jezdcích, pojďme si připomenout nejlepší 3 z loňského roku. Ten třetí byl David Rinaldo. Znáš toho chlápka? No jo, znám. Co jsou jeho silné stránky? Orientuješ se v jeho stylu a tricích? Jezdil jsem s ním během Red Bull X-Fighters. Má některé fakt dobré triky, jako double grab flip. A ještě nějaké by se tam určitě našly. Myslím, že je fakt dobrý. Jasně, na druhém místě máme Libora Podmola, blázna z České republiky. Co jsou jeho silné stránky? Kde bude těžké ho porazit, anebo to bude pohoda? S Liborem jsem jezdil hodně, párkrát taky na X-Fighters. Má některé triky, které jsou úplně odlišné, jako třeba underflip Indy. Jezdil jsem s ním před několika lety v Polsku a můžu říct, že je taky dost dobrý. Když mluvíš o tom, kde je fakt... Vůbec nevím. Bude to obtížné proti němu vyhrát, protože je fakt silný. Koukněte na jeho Big Tsunami Flip, Roller Flip nebo Cliffhanger Flip. Má těch triků fakt hodně, ale chci se s ním taky poprat, jako se všemi tady v šampionátu. A seriál Night of the Jumps ti k tomu dá arénu, kde se o to můžeš pokusit. Tak jo, řekni ještě něco tvým fanouškům, kteří tě sledují a budou chtít na konci slyšet španělskou hymnu. Je to poprvé, co jsem v Litvě a jsem tu hodně rád. Držte mi palce. Já se budu snažit podat svůj nejlepší výkon. A taky doufám, že se s vámi uvidím v další aréně. Jasně, amigo.
Už jen pár minut nás dělí od startu kvalifikace, kde se utká 11 nejlepších jezdců z celého světa. Budou spolu soupeřit tady v Žalgiris aréně, prakticky v brusu nové tip-top hale, která je jen 2 roky stará. No a kvalifikační kola už každou chvíli začnou a jen 6 jezdců se dostane do finále. Takže můžeme začít. No dobře, takže jak jste mohli slyšet od Tima, kvalifikace začíná. Tohle je muž, kterého se letos budou všichni snažit překonat. Úřadující světový šampion Remy Bizoár. Jenže ten do toho bude letos opravdu šlapat, aby obhájil titul a vybojoval snad už po 4. prvenství ve světovém šampionátu. Tady jsou jezdci seřazeni. První jezdec, co vyjíždí do arény, je Kai Hasse, následovaný Martinem Koreněm. Toho jsem dlouho neviděl a je dobré ho vidět zpátky. Spolu s ním přijíždí José Miralles a Petr Pilát. A další. Tak se pojďme podívat na to, jaké to v Litvě bude a také kdo si vybojuje místo mezi nejlepší 6 jezdců. První jezdec je Kai Hasse z Německa. Je to spíš motokrosař, ale v poslední době se hodně zakousl také do freestyle motokrosu. Začíná pěkným lazyboyem a pěkný whip. To je spíš oldschoolový trik, ale jezdci ho mají rádi a diváci také. Mohou ho vidět hodně často. Pěkný Superman C-grab. A svítí světlo double up a je to flip neck. Je to teprve druhý backflip soutěži, takže velká věc od Hasse. Vypadalo to opravdu dobře, hodně dlouhé na tuto krátkou trať. 222 bodů, 10. místo. Zatím. A Martin Koreň se opravdu snažil, aby se dostal zpět do formy. Během zimy hodně jezdil a také zvládl 2 zápisy do Guinnessovy knihy rekordů. Týden před touhle událostí. Jednak to bylo za nejvíc flipů současně a také v největším vláčku jezdců. No a dnes vypadá velmi dobře. Je zdravý a fit. Backflip Ken. Vypadá tak od něj hodně jednoduše a solidně. Martin Koreň možná bude mezi top 6 jezdci. Nezapomeňme na to, že jich postoupí právě 6 do finále. A tady je pěkný backflip Heart Attack. Hezky v tradičním stylu. Ne s tím, že pustí jednu ruku. A Lazy Boy, no-hander. Tady si myslím, že se rozhodl až na poslední chvíli. Tohle není vůbec od Martina Koreně špatná jízda. Teď je čas na double up. Co nám po něm asi předvede a za co dostane dvojnásobný počet bodů? Tak to je hodně dobré jako poslední trik. Ještě obzvlášť, když za něj dostává dvojnásobek bodů. Martin Koreň na nás skoro zapomněl na konci své kvalifikační jízdy. Martine, už je to nějaká doba, co ses objevil na Night of the Jumps. Chybělo ti to? Ano, jasně, chyběla mi celá tahle parta. Na Night of the Jump jsme skoro jako rodina. Příští týden jedu na X-Fighters v Mexiku, takže to je skvělá příležitost pro rozcvičení. Dneska jsem ale fakt naštvaný, udělal jsem tam malou chybu. Ten Superman byl takový splihlý a divně jsem za tou motorkou vlál. Měla to být původně spíše tsunami, ale ten extra skok se povedl, tak uvidíme. Trať je hodně nabitá, takže si myslím, že se tam budou dělat trochu chyby. No, uvidíme, jestli to bude dost bodů na finále. Ale každopádně jsem zpátky tady na Night of the Jumps a těším se na skvělou podívanou. Hlavní je, že se usmíváš. Martin Koreň. Bohužel to na finále nakonec nestačilo. Další, kdo se snaží vybojovat finále, je José Miralles, který se minulý rok zranil. 2 roky zpět by se do finále bez problémů dostal, ale letos se že bojuje hlavně sám se sebou. Uvidíme, zda se dostane do finále. Tenhle chlap má hodně stylu. Podívejte se na tenhle candy bar. Neprotáhl to až do saran wrapu. To byl hodně pěkný candy bar flip.
A tady je 9-0 cock neck v takovém provedení, jak to umí jen on. A teď double up, velký backflip, Superman seat grab. Možná bychom to mohli i nazvat backflip s hard attackem, ale když to nebylo tak kolmé, jak by to kolmé mělo být? Byla to pěkná jízda a skvělý comeback od Jose Miralese. Dnes je 8. s 299 body, takže ve finále ho neuvidíme. Třeba se tam dostane ten muž Petr Pilát z České republiky, tento mladý talent a vycházející hvězda to opravdu umí. Mimochodem on byl v Guinnessovce jako nejmladší jezdec, který udělal salto na motorce. Trénoval v USA v areálu Trevise Pastrany. Podívejte se, hned na začátku seděl na sedle na jedné straně, obě nohy na straně a jede na superkicker. A dává tam sice seat backflip. To je skvělý start tohoto mladíka z České republiky. Teď jede na double up a podívejte se, dává obrovský Indy Tsunami Kiss of Death flip. Podívejte, jak to protahuje. To byla skvělá jízda. Pilát je 5. 306 bodů mu zaručuje v finále. Dalším je Hannes Eckermann z Německa, další mladý talent, který se také musí vypořádávat s bolestmi. Pokoušel se o světový rekord, jenomže přetáhl backflip a opravdu ošklivě se rozbil. Stejně je tu dnes proto, aby bavil diváky. Nevím, jak se s bolestí vypořádá, asi mu to moc nepomůže, ale rozhodně se bude snažit dostat přes kvalifikaci. Krásný cliffhanger, myslím, že chtěl pravděpodobně udělat no-handing landing. Přistát bez rukou, ale trochu se začal naklánět dopředu při tomto triku a double upu. Takže Hannes Eckermann má 198 bodů a je poslední, tedy na 11. místě. Ve finále ho bohužel neuvidíme, ale budeme doufat, že se uzdraví a ukáže se v příštím závodě. Je to mladý a silný jezdec. Jako další nastupuje Michael Mellero a nebere si žádné servítky, naskakuje do trati a posílá tam velmi pěkný flipy. Podívejte, jak to zakroutil. Michael Mellero to má na motorce hodně těžké, protože je malý. Špatně se mu na ní nalézá a slézá, ale když je s ní ve vzduchu, tak to umí rozjet. Tak na řadě je trik za dvojnásobný počet bodů. Double grab backflip. Ne, tak hard attack flip. Ale stačí mu to. Dostal se na 6. místo, 305 bodů, tomu zaručuje finále. Tohle už je Brice Izu. Minulou sezónu se spíše protrápil, opravdu hodně měl zranění. A tady začíná velmi pěkným skokem na superkickeru, který protahuje až do dead body. Wow, podívejte se, jak to protáhl. Fantazie. Vypadá to, že je zpátky a při plné síle. One-handed hard attack v tradičním stylu, žádná inverze. Ale on to vůbec nemusí dělat, když tenhle trik dokáže provést. Vypadá při něm velmi dobře. Cordoba flip, Brice Izu vypadá opravdu solidně, hodně dobrý způsob, jak začít sezónu 2013. Čas na double up, dává Tsunami Kiss of Death flip. No, trochu v kaskadérském stylu, moc to neprotáhl, vypadalo to, jako by ho tam zabolela ramena, takže nechtěl posílat motorku moc daleko. 7. místo pro Brice, 303 bodů, ve finále ho neuvidíme. Považte, jakou má letošní ročník úroveň, když se ani Brice Izu s takovou jízdou nedostal do finále. Další je Danny Torres, o kterém jsme už mluvili na začátku. Těším se na to, co tenhle Španěl, který vyhrál Red Bull X-Fighters 2011, předvede. Tahle trať je hodně krátká a on říkal, že přesně takové má rád a jak můžete vidět, z Red Bull X-Fighters hodně mu to na takových tratích jde. Podívejte se, tenhle backflip Lazy Boy, jak ho protáhl velmi pěkně. Danny jezdí letos na velké 450 a to je pro něj něco nového. A tohle je trik, kterému říká Paris Hilton. Je to backflip Shaolin, ale dole ohýbá nohu. Teď jede na double up. Lidé se opravdu těší na to, co předvede a je to hard attack flip s hezkou úpravou. Jedna ruka na řídítku, jedna ruka na sedle. A podívejte, jak to protáhl až do poslední chvíle.
Tak tohle byla hodně pěkná jízda a jsem si jistý, že Dani Torres postoupí do finále. Jo, 339 bodů, Dani Torres vede, ano, je ve finále. Tak se na to podívejte, první kvalifikační jízda a hned si ve finále, gratuluji. Vítej v rodině jezdců Night of the Jumps, jsi spokojený s tím, jak si první jízdu zajel? Jasně, jsem fakt šťastný, udělal jsem trochu chybu v tom flipu, udělal jsem jenom flip z Indy Sea Grab a s jednou rukou, ale jo, konečně jsem první a jsem opravdu nadšený, těším se na druhou jízdu, na finálovou jízdu. Dobře, necháme tě, aby ses připravil na finále ještě jednou. Vítej do téhle jezdecké rodiny. Je dobré tu mít Daniho, opravdu skvělá úroveň. A jak na to odpoví další jezdec, Libor Podmol. Když na něj někdo ze zadu tlačí, tak mu to opravdu prospívá. Když jasně vede, tak má tendenci spíš couvat a nevydává ze sebe to nejlepší jako minule. Ale po minulé sezóně teď přichází silný a vypadá, že má opravdu dobrou formu. No podívejme se na tuhle kombinaci. Backflip, heel clicker, Superman, to má v repertoáru nově a vypadá to hodně dobře. Teď backflip Cordova. Je to jeden z mála jezdců, kteří stále jezdí na 250. Cliffhanger. Podívejme se, přistání bez rukou. No, trochu ve vzduchu stahovalo Kinka, ale zvládl to, takže to vypadalo docela dobře. Podívejme se ještě jednou. Tady skok, base jump a Cliffhanger do dopadu no hand landing. Jak známe Libora, měl by dát ještě něco velkého, velmi velký whip flip Indy, nebo něco podobného, ne? Tak teď žádné Indy. Whip flip, ale tak hodně hezký, hodně pěkná jízda, která by ho měla dostat do finále. Podmol opravdu umí hodně dobře tyhle věci na straně, flipy od Libora Podmola jsou to nejlepší, co můžeme vidět. 328 bodů a 4. místo, takže není pochyb, že Podmola ve finále uvidíme. No a zbývá už jen jeden jezdec, který se může poprat o finálové místo. To je úřadující světový šampion Remy Bizoard z Francie. Má letos novou motorku, přešel na Kawasaki, stále jezdí 450, čtyřtak. Je to opravdu silný stroj, tyhle věci nemají žádný problém s výkonem na malých tratích. Jeho jízda není vůbec odlišná od těch, co dělal minulý rok. Končí velkým backflipem, hard attackem na double upu. Opravdu silná jízda v jeho podání. Má dost bodů, aby se těsně vmáčknul před Daniho Torrese, takže on je tím posledním mužem, který vybojoval finálové místo. Ale než se podíváme na finále, máme tu ještě jiné věci. Kvalifikace vypadá takto. Remy Bizoard vede, Dani Torres je druhý, za ním David Rinaldo, Libor Podmol, Petr Pilát a Michael Mellero. Tohle budou chlapci, které uvidíme ve finále. Už se těšíme. Několik posledních sezon bylo tradicí, že první věcí, která předznamenává finále, je skok do výšky. Jezdci se letos budou snažit překonat světový rekord z loňského roku, který drží Massimo Bianconcini s 12-metrovým skokem. Bohužel Massimo letos na první akci nezávodí. Tak teď to bude mezi KM Házem, Josem Miralesem a Michaelem Mellero. Ti se budou snažit překonat 12-metrový rekord z Ostravy. Mirales bude první, kdo se o to pokusí, a tak tady uvidíme Mikea Mellera, který není žádné ořezávátko, když přijde na soutěž o nejvyšší skok. Takže začneme na 8 metrech. Jose jde na to a schazuje laťku hodně brzo. Na opakovaném záběru můžeme vidět, jak se dotknul předním kolem laťky a schodil jí. Takže už je mimo hru.
Další na řadě je Michael Mellero. Jak můžete vidět, Michael Mellero je opravdu drobný, když je na své motorce. Je sice hodně silný, ale potřebuje pomoc stroji roztlačit a dostat se do sedla. Takže tady je jeho pokus na 8 metrech a Mellero také schazuje laťku. Uvidíme, jestli pokoří Kai Haase. Zatím to moc nevypadá, že by současná sestava mohla pokořit světový rekord, když Mellero schodil laťku už na 8 metrech. A tady už se připravuje Kai Haase. Chce trochu podpory od diváků. Podívejme se, jestli mu ji dají. Vypadá to, že pro něj mají uznání, už když to zkouší na 8 metrech. Palec nahoru pro Němce a už se rozjíždí a 8 metrů zvládá bez problémů. Jen přistál trochu tvrdě až na konci rampy. Takže Michael Mellero by měl dostat další šanci na překonání 8 metrů. A dokonce to budou všichni 3 jezdci. Jose Miralles jde na to, když to zvládne, bude stále pokračovat v soutěži. To samé platí i pro Michaela Mellera. A podívejme se, jestli to Jose zvládne. Je přes laťku. Čistě bez problémů. Miralles je stále ve hře. Teď je to na Michaelu Mellerovi. Musí laťku překonat, aby pokračoval v soutěži s oběma jezdci. Mellero jde na to a je přes, takže soutěž pokračuje. Laťka se zvedá na 8,5 metru. Je to pořád soutěž o 3 lidech. Jezdci se budou muset dostat přes 8,5 metru, aby mohli pokračovat. Tak se podívejme, první Jose Miralles. Jose sráží laťku. Neměl kde nabrat výšku potřebnou k tomu, aby se před laťku přenesl. A také se pohyboval až moc vpředu. Málo se vynesl do vzduchu. Tak teď se pokusí Michael Mellero překonat 8,5 metrovou hranici. Sotva se dostal přes laťku, ale pak zadním kolem zavadil a cestou k zemi schodil. Podívejte se, výšku měl, jenže když se dostal přes, tak zadním kolem ťuknul do laťky a schodil jí. Tak je to na Kaiovi, dokáže... A on to dokázal se dostat přes 8,5 metru, takže Kyle se jediný dostal přes 8,5 metru vysokou laťku. Jak se ukázalo, že ani jeden z dvojice Michael Mellero a Jose Miralles už nebudou pokračovat a 8,5 metru nezdolojí. Takže Kai automaticky vyhrává se svým čistým pokusem přes laťku ve výšce 8,5 metru. Haas tedy začal sezonu vítězstvím, ale řeknu vám, rekord bude hodně těžké překonat, bude to pro jezdce těžká sezona. Nic to ale nemění na faktu, že vítězem prvního letošního Maxxis High Air contestu je Kai Haase z Německa. Tohle je Kai Haase, který vyhrál první místo v dnešní soutěži na první zastávce v Kaunasu v Litvě. Kai, jak se cítíš? Ne moc dobře, kvalifikační jízda nebyla dobrá, ale jsem rád, že jsem předvedl nejlepší VIP a také nejvyšší skok. Dívá se teď tvoje přítelkyně, protože teď si tady dostal pusu. Viděla to? No, uvidíme na afterparty asi, jo. Jak říkáš, uvidíme se na afterparty. To byl Kai Haase, vítěz Step Up contestu.
Pro boha, tohle už je první letošní finále 6 nejlepších jezdců, kteří jsou úplně maximálně připraveni. Jediné, co musíte udělat vy, je sednout si a sledovat jejich bláznivé kousky. Takže je tu chvíle pro finále. První jezdec je Michael Mellero. U něj se vždycky můžeme spolehnout na to, že bude mít nejzářivější dres na finále. Jak můžete vidět, pojede se v obráceném pořadí. 6. byl v kvalifikaci, takže do finále jde jako první. Dává si na čes a zahřává motorku. To je pro jezdce velmi důležitá část a dělá to před jízdou každý. Je to z toho důvodu, že se musí ujistit, že je ta motorka dostatečně zahřátá, aby plyn fungoval přesně tak, jak jezdec potřebuje. Začíná super kicker, připravuje se na ruler a přímo nahoru a dolů. Super plynule. Zpátky jede v jiném směru cliffhanger do no hand landing, přistání bez rukou. Nejsem si úplně jistý, jestli to plánoval udělat takhle, ale teď už se připravuje na další trik. Backflip no-hander, velmi pěkně protažený. Mellero třetí skok vypadal hodně dobře. Teď pěkný old school do rock solitu, wow, to bylo pěkný. Natáhl se dozadu, chytl nohu a pak chytl oběma rukama sedačku do rock solitu. A teď je zase hlavou dolů, tentokrát při flip whipu. Těsím se, až to uvadím zpomaleně, odsud to vypadalo hodně dobře. Teď jede jednou rukou do velkého superkant switchbladeu. Wow, tohle bylo hodně pěkně protažené. Jo, teď backflip Cordova, pěkný, asi už se necítí úplně dobře, podívejte. Teď velký on-neck lock flight nair. A už zase letí hlavou dolů, wow. To bylo velmi riskantní na jednom tomhle backflip hard attacku. Podívejte se, tady se chytá takhle hard attack a tady klouže noha ze stupátka, nemůže ho nahmatat. No naštěstí s tím stihl vypořádat, tak teď budeme zvědaví na to, co předvede na dvojitém skoku. Nezapomínejte, že tenhle skok je za dvojnásobný počet bodů, takže tam bude muset udělat opravdu velkou věc, jak znám Mellera, asi to bude grepsík